Ahoj, ptám vás, doktor, s dalším dílem z hry Kingdom. Peníze. Kingdom peníze. Kingdom simulátor přepadávající peněz. Kingdom. Two crowns. Oh shit. Červená čísla. Kingdom Two Crowns, DLC Northlands. Tak no, červená čísla znamená špatné. Špatné věci. To budou špatné věci. A já mám spoustu peněz a já nevím, co s nima. No, asi si utratíme tady jednoho joudu. Tak. A my teda vpravo už to máme jako fertik, jo? Že jo? Takže pojďme... Třeba já rytíře vlevo, jako technicky asi úplně, ale proč ne, že jo? Pojďme ještě nějaký rytíře naverbovat. Jo, ale to vyrábí asi nějaký jako peníze. A my se pak musíme taky dostat už s tou lodí na druhý ostrov, že jo, to je jasný. Takže to vydáme peníze, všechno, co máme, úplně asi všechno. Tak, vezmi si to všechno a já půjdu nabrat peníze tady a tam a tamhle a tady a uvidíme, kolik vybereme a pak pojedeme asi. Pojedeme, ty jo? Nenecháme. Ty jo, co když se vykašlu na tu vlnu? Hej, kolik těch farmářů se sem vleze? To je neskutečný. To jsem teda nečekal. Dobrá, no. A tady není žádnej. Oni chodí jenom do jedné farmy. Jich tam je pět na jedné farmě. OK. Dobrá, tak jo, no. Jako... Teď zrovna je to taky divný, když těch farem máme hodně a za jiných okolností mi to asi bude jedno, že jo? Nebo v momentě, kdy já budu mít jednu farmu třeba někde blbě postavenou, no tak to víš, že se mi bude líbit tahle funkce farmy, která toho zvládne hodně. Která zvládne hodně políček, no. Takže jo, tady nás nic nečeká asi. Tak pojedeme da... Au. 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 Au, au. Au, no. Dudu. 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 Dude. Ah! Útočí! Římani jsou tady! Římani! Je to skoro tak hrozné jako Římani. Výměna peněz. Tady máte přesný případ, nebo ukázkový případ toho, co se myslí tím, když se řekne koloběh peněz. Nebo peníze v oběhu, tak. Tyto ekonomické znalosti z mých videí používejte na přednáškách z ekonomie pouze na vlastní nebezpečí, nebo na zkouškách. No, Novák, tak mi popište, co to je koloběh peněz. Pane profesore, to je, když král zrzavej tady běží a má měšec plný z mincí a vyhazuje to za tím, co je sbírá. Pa! A tohle se říká inflace, Nováku. To byla ta vlna? Ty vole! OK, tohle ne, takhle by to nešlo. Takhle by to nešlo. Jdeme. Au, jdeme, počkej. ting, jdeme. Tak, oni budou mít nějaký prachy, že jo, ty lučišníci totiž, to je ten for. To je ten vtipný for. Tyhle těch stavařů by mohlo jet víc. Hermita nemáme, víc toho asi nenasedne. Možná z druhé strany by někdo přijel. Chci čekat? No, nevím, jestli se mi chce čekat.
Nechce se mi čekat. Jedeme. Jedeme! Plou parou vpřed. Nic jsme nebodemkli, skvělé. Tak jo, sem. No to je upgrade, který potřebujete na to. Jo, tady, jak jsme se bavili o tom, že tady bylo to dřevo, tak to ukazovalo upgrade, který mi jako v podstatě, řekněme, brání v dalším postupu. A teď z toho dřeva je kámen, nebo nevím, co to je, asi kámen, předpokládám. Jo, takže, a to bylo předtím tady byly ty klády. A teď je tady stejný, co bylo tady, takže, protože už to je ten upgrade, co mi vlastně schází. Tak, jo. Oh, molo, výborně. Tak jo. A tady je i, wait, what? Proč je tady... Okej. Okay. Tož tady je to zbourané. Tož tady je to celé zbourané. Oni to tady celé vybourali. A tady je to také vybourané. Pokládám, ano. No tak, to je gól. Počkej, oni loví i z těch věží. To je taky dobrý. A proč je úplně unavený, když teďka uběhl pár metrů? Asi bych neměl utrácet za ty zdi, protože tady jich je spousta asi. Jo. No. Běžte, hoši. No, to bylo stupido. Jo. Asi jo, no. Uvidíme. Máte peníze nějaký? Vy jste přežili ty tady? Vy jste ale šikulové. Hele, kolik máme žebráků? Tyjo, tady berserker. Tady to žije normálně. Stand here. Tak určitě. Tak určitě. Šup. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Stavaři do práce. Jdeme. Kmitáme, hoši. Tady to musí jet. Jeden, dva, tři, čtyři lučišníci. Jedeme. Šup. Rytíři jsou kaput. Rytíři dopravo. Doprava? Doprava. Obrana. Do toho. Obrana. Do toho. Ubráníme to. Vikingové do toho. Já bych byl blbá roztleskávačka. Samozřejmě kvůli tomu, že mi nejdou ty pokřiky, ne kvůli tomu, že mám chlupatý a křivý nohy, ale... Samozřejmě. Tak, máme spoustu stavařů, kteří nemají jaksi co dělat a jsou bez štítů. Ein, zwei, drei, vier. Třeba jim další štíty asi, že jo? Dejte mi prachy. Ich, ni, ni, san, chi? Já nevím. Japonsky to neumím už. Ale ty jsi to? Ty jsi můj? Či ty jsi? Ty jsi můj. Zleva nic nehrozí, pojďme dostavit tohle. Jenom tak jako pro pořádek, že jo, samozřejmě. Navalte peníze. Peníze. Nebo život. Tak. Můžu se teleportovat ještě doprava? Už asi ne, co? To už je asi blbej nápad. To už je asi blbej nápad. To už mi asi neprojde. To by mě asi zabilo. Proč mi spadl ta mince dolů? Čivo. Nespíš bych asi zahydul. A verbujem farmáře. A taky stavaře. K tomu střelce. A dál už nevím, jak. Ok, tak jo. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Tady máme tebe. Tady jste všichni oštítovaní, všichni máte štíty. Ochrana, to je samozřejmě to nejdůležitější. Musíte myslet na ochranu, hoši, než se vydáte, že jo, to. Víte co? Bojovat samozřejmě, že jo, myslím. Tak.
No, nemá talent. Nějaký drahokam by to chtěl, co? Ty, a já drahokam nezískám asi tady nějaký možná, co? Asi ne, no. Zuskotem. Tady máme portál, kde máme ještě nějakou zeď. Tady nemáme zeď, tady máme žebroko. Žebroto. Jeden, druhý. Ty vole, on to vzal. To je zloděj normálně. Není žebrák, to je zloděj. Tady je mount, že jeden, ale potřebujeme... Oh, hello. Aha. Dík. Yeah. Tak a tady už je zeď. Výborně, tady to máme vymlácený v podstatě. Tady to máme vymlácený, takže... Zpátky. Jdeme. Tady nemůžeme žádnou zeď. Nemůžeme, asi. Asi ne. Okay. Žádná zeď tu není. Hoši, peníze. Nechce někdo? Nechce, že jo? To se mi líbí, to je přístup normálně. Nikdo ode mě nic nechce. Tak to se mi líbí. Tak to máme radši, jo, když po mně nikdo nic nechce, to je úplně top. Jedno, nuno. Tohle je teda hotovo, jo, to jako, ty vole, co já mám dělat si... Jo, počkejte, peníze tu musíme to, že jo, nějak asi, ne, vlastně ty tu máme nasyslený, tady jsme nebyli, že jo. Pojďme lučišníky udělat a pojedeme asi dál, ne? Tady já se musím nějak zdržovat. Ještě dáme dva stavaře a tři lučišníky, tady to jinak je, jako vypadá obstojně velmi. Já bych nejradši teda ušetřil nějaké peníze. Tady bych měl nějaké peníze jako do banky, no. To by se hodili, ano. Nějaké peníze dát do banky. No jenže ten bankéř je úplně, to je kouželína, on nevyleze a nevyleze. On je to hrozný. Tak. Čeče. Nevyleze. Co asi na něj budu se tady počkat asi. A bankéř je venku, konečně, bankéři, pojď sem. Tu máš peníze. Vem si všechny. Tak. Ještě tady naverbujeme lučišníky nějaký, tak. A já půjdu obrat tady tyhle z ty chudáky a vyrazíme na třetí ostrov. Protože tady nemáme moc co na práci, portály jsou zničené. Drahokamy tu nenajdeme, že jo, takže smůla, takže já budu muset vlastně vít v podstatě s tím, co já najdu pak na třetím ostrově už, což bude dost, což je prekérka, no, to je na prd, jo. Aj. Hoši, peníze, dejte. Staříčký chudý král. Tady. Potřebuje peníze na kadeřníka. Musím jít do holiče, musím jít do barbershopu. Upravit si vousy. Ops, a hejsa do brandejsa. Já si nechám tohodle, mně se líbí. Já si nechám tohodle mounta, mně se líbí. Jedeme, ne, ježišmarja, to už jsem udělal jednou, tyjo. V jedné sérii. A bolelo to. Běžte, já tady je spousta těch žebráků, to já naverbuju další lučišníky, to se nedá jako tohle z toho. Jo, to je prostě, musíme tady ještě asi 3-4 lučišníky další nějaký naverbovat, nebo já nevím. No. Jo, protože těch je fakt hodně, tam těch žebráků, tak... A ten vůbec neběží, oni možná běží z jiné strany asi už. No tady je furt hodně, ty kráso. Tak co je, kde je to vás, ne, holoto, jdeme. Do Valhaly, jedeme. Jednosměrná jízdenka, směr Valhala.
No, vidíte, to člověk řekne, že do Valhaly a už tady, už jsou tady. Už to běží. Nech si peníze sebou. Jestli to funguje. Že oni mi je nedají, tak je budou mít tam. Je to možný, doufejme. Celá obrana z pravý strany, tak rychle pryč. Než mi to tam padne. Tada, jedeme. Nechal jsem tam minci. Podej mi, kámo, podej mi. Já jsem odmízal, ty. Já se vrátím. Tak, jdeme sem. Takže co, lučišník je na prvním ostrově, toho potřebujeme nezbytně nutně. Tady ale potřebujeme rozjet prostě základnu a na zimu se asi vrátit z té trojky, že jo. Z té trojky se prostě na zimu vrátit na jedničku nejspíš, to bude asi. Musíme se vrátit ale po nějakým upgradeu, musíme se vrátit potom získáme drahokamy, no. Po všem tom, se musíme vrátit. Vykácejte to! Potřebujeme tady místo. Okamžitě to vykácejte. Všechno pryč, všechny stromy, použijte na hradby. Máte ty peníze, které se vám... To? To jsou tam ti lučišníci, ty měli asi peníze. Tak jo, šup tam, šup. Upgradujeme tábor ještě. Bum. Hro, já mám stan. Opovažte se do něj páchnout. Smrdíte, chásko, po té dlouhé cestě na lodi. A připravte mi koupel. Ne. Máte peníze? Ty vole, jeden zlaťák, vy jste chudý. Jsem tady jediný bohatý? Jsem tady skutečně jediný bohatý. To bude těžké, dělejte, můžeme upgradeovat tohle, ano, šoupary, chala, upgradeujte to, máme zdi, hohoho, jednoduché, ale stačí. Jak prosté zdi to jsou, milí. Hele, vrána. Čeče, Odine, nemohl bys mi prosím tě seslat kladivo, oštěp nebo meč? To, ne? Ok, dobrý, no. Oho, drahokami, johoho. Z doktora se najednou stal Mickey Mouse. Výborně. Dobrá, máme tady nějaké nové vojáky, ano. Hele, obchodní, tyjo, tebe jsem dlouho neviděl. Co jsi dělal, kde jsi byl? Ty kráso. Jak jsme na tom? Můžeme to ještě dokácet, nebo si zabiju? Joudu. Aj. No. Pět minut na ostrově a už to kazím. Ne. Díky za peníze. Měj se. Tání špíno. Jestli uvidíš chamtivost, tak ji řekni, ať táhne do pryč. Chamtivost! Už běží! Už je tady. Už to nás útočí. Odine, udělej něco. Nějaké, jak se vedou ty stromy? Je to něco jako Teldrassil, ale ten je ve Vovku. Je to nějaký sil. Zní to jako tesilky, ale je to strom. A na to mám příliš mladé publikum u této série. Ti to nepochopí. Zeptejte se rodičů. Tak, tady mi buší do dřeva. Přestaňte mi narážet na kůly. Vylepšíme to. Tak jo. Vylepšili jsme to. Pojďme kácet. Můžeme pokácet tenhle velký strom. To by bylo pěkné. To nevím, ale nemůžeme. Ok, pojďme pokácet tyhle malé stromy. Já nevím, jestli ty drahokamy, jestli chci teďka brát, asi jako úplně nechci, že jo. Tak to projedeme, ono se to neotevře.
Aha, neotevřelo. Co je tohle? Tři drahokamy. Díky spoilerům z komentářů já už teď vím, že zde na tomto ostrově najdu nejlepšího mounta, což je velmi subjektivní, protože i v minulých sériích mi všichni říkali, to je nejlepší mount, vezmi si toho nejlepšího mounta. A to mě absolutně nevyhovoval. A že tu zbraní dokonce nějaká, takže přidali asi evidentně zbraně do tohohle DLCčka, jakoby, který můžu možná nosit nebo tohle. No, takže to mám celý vyspoilovaný. Ach jo, jsou věci. Tak jo, rozšíříme zdivo. Na jedné i druhé straně. Já nemám peníze teďka, abych tady uložil, zrovna vyleze. Já schválně, no jo, vylez, věděl, že nemám peníze. Tak vylez, jakože se nebude producírovat. Jo, a já přitom nemám peníze, které bych mu mohl věnovat do úschovy, aby mě pohlídal, zúročil, rozmnožil. To nemám. Hele. Tady je nějaký hermit, ale má všude samý terče. Tak si říkám, zdali pak to není hermit, který střílí šípy, nebo luky, teda, který střílí z luků šípy. Protože v pozadí je velký kopec se zabodnutými šípy. To jsou velký šípy. To je jak teďka ze třetí epizody Hawkeye. Nebo Hawkeyho, jak se říkalo. Za našich mladých let, když jsme koukali na Mesh. To taky ty mladší neznají. Taky se na to zeptejte rodičů, co to je. A pojďme to vylepšit. Zatím ty vnější a pak uděláme... No ty vnitřní by se měly upgradeovat sami. Já potřebuji najít... Ideálně, že jo, chci najít to dřevo, nebo ten kámen, nebo co to je, abych mohl vylepšovat přednostně. Dobrá, tady už asi nic neuděláme, posílat je nebudeme, to kácet, to nemá smysl. To je nesmyslné. Tak jo. Stavaři můžou zatím asi tohle vylepšit, co já vím. Hoši, musíte pracovat, i když máte volno. Protože ve skutečnosti žádné volno nemáte, to je iluze. To jsem vám lhal, když jsem vás lákal na tuto pracovní pozici. Jo, už mají přilby. Oh, ne. Pánové, střílejte. My zbourali kus zdi? To není dobrý jako. To si nemůžu dovolit, tohle. Si to dovolujou. Normálně. Ti dovolili hodně. My bourajou zdi tady. Pacholci. No dobrá. Dále asi, ne? Pojďme kácet. Ona ta tráva se nerozšířila. Když tam postavím zeď, tak jsem v loji teďka. Pojď sem. Pojď ke mně, no vidíš to. Ty mě máš rád, já vím. Pojď, jdeme. XX. To je jako pro dospělé, XXX, akorát tohle není ještě úplně pro dospělé, to je jen tak pro mírně dospělé. Peníze. Beru peníze, děkuji. Upgrade. Vlevo je strašně moc portálů, hele. Vlevo je strašně moc portálů. A víte, na co jsem ještě nenarazil? To je super věc, tyhle. To je super záležitost. Na lidi. Na lidi jsem nenarazil. Vůbec. Jo. To stihnete určitě, já vám věřím. Musíte.
nebo vás všechny propustím a budu tady hlídat a střílet a strážit a obránit a útočit sám. Ježiš, on je unavený. Kde se tady mám jako najíst? Tady se můžu najíst. Tady na tom dřevěném molu je nějaká pastvina. I když ano, já vím, to je... To molo je v popředí a pastvina je v pozadí. Ale vypadá to, jako kdyby to bylo na stejném místě. Tak jo. Co jsme tady objevili, odhalili? Portál akorát, který už je zase aktivní. To je super, to já se nikam nedostanu s takovouhle. To je katastrofa tohle z toho. No hele, my se nikam nedostaneme a tudíž asi nemá smysl dále pokračovat v této epizodě, ne? Co? Asi ne. Hledajte si, tady to zabalíme, protože v příští epizodě bude také čas. Lovte! Když to tam teprve běžíš? Ty vogo. V příští epizodě bude taky čas na nějaké další tady stavění, rozšiřování, zabíjení a tak dále, a tak dále. A budeme doufat, něco odemkneme, uvidíme. Zkusíme tohle joudu odemknout, máme tam nějaký ty drahokamy, jeden si nechám, asi, že jo. A, nebo to odemkneme teďka, ať vidíme, co to je, že jo. Tři drahokamy, boom, pojďme na to. Doufám, že to není mount. Co tady je mimochodem na tom ostrově, tak když si otevřem tu mapu. Tak tady máme stavaře, kladivo, zahradního trpaslíka a obrovskýho psa, tak. Co bude tohle? To je... To je mount. Tak si ho koupíme. A... Wow! Wow! Hoří! Ty vogo, dobře von. OK. OK. Co tady čumíš? Utíkej. Ty vogo. Počkej, tak to ještě nekončíme. Ještě musíme tady zapálit... Svinuchy. Hořte, hořte, shořte. A? Tomu to nevadí. Zapte ho, nevadí mu oheň. Rozpadl se. To je dobrý ten kůň. Předsedo, měli pravdu. Ten se zdá být dobrý. Nevím, jakou má staminu teda, to poznáme, jak dlouho vydrží, ale... Jo, tahle schopnost je samozřejmě super, no. Tahle schopnost je samozřejmě super, to se hodí. Tady potřebujeme další tři drahokamy. A nic. A nic. Jdeme dva jenom. To je zrada, byl jsem... Byl jsem, jak se tomu říká, podveden. Unterwassermani to jsou. No nic. Hele. Konec videa, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom, Two Crowns, DLC, Northlands. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.